Kriminalisté pátrají po příčině požáru domu v Českobudějovickém Rožnově, ve kterém se našli tři mrtví. Vánoční sjezd Lužnice za jarního počasí přilákal do Soudola 200 vodáků. Rekordní počet lidí dorazil do českokrumlovského útulku. Na psí Vánoce přinesly zásoby krmení na 3/4 roku. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Policisté v pátek pokračovali ve vyšetřování rodinné tragédie v Českých Budějovicích. Prohledávali trosky domu, ve kterém na Štědrý den zemřeli tři lidé. Co požár a následný výbuch způsobilo, zatím s jistotou nikdo neví. Kriminalistům proto pomáhal i speciálně vycvičený pes. Štědrý den skončil tragicky pro rodinu z tohoto domu na Lidické třídě v Českých Budějovicích. Hasiči našli uvnitř tři mrtvé, muže a ženu středního věku a chlapce. Výbuch a následný požár zničil celý dům. Velitel zásahu si vyžádal na místo statika pro posouzení stavu budovy. Ten určil, že dům je natolik narušen, že bude muset být celý strhnut. Část schořelého domu byla zbourána už ve čtvrtek večer. Své domovy museli na několik hodin opustit také sousedé. Nebylo zjištěno ani to, že by se tam rozšířil požár, ale ani to, že by byly nějakým způsobem narušeny. Víme, že Štědrý večer strávili již ve svých bytech. Kriminalisté se celý den snažili zjistit, co se v domě před požárem odehrálo. Zajišťujeme stopy a na místě je rovněž přítomen speciálně vycvičený pes, který zkoumá ohniska požáru. Žádnou konkrétní verzi v této chvíli nemůžeme vynechat. U všech těl byla nařízená soudní pitva. Ta určí příčinu smrti obětí. Výsledky všech tří pitev bychom měli mít k dispozici v nejbližších dnech a lze předpokládat, že v pondělí bychom k případu mohli uvést další konkrétní výsledky. Na začátku příštího týdne už bude jasnější, jestli za tragédií stála nešťastná náhoda, nedbalost nebo snad úmysl. Martin Štěpánek a Irena Mikšová, Jihočeská televize. O letošních Vánocích vyrazili místo lyží na vodu. Řeč je o 200 nadšenců, kteří na Boží hod přijeli do Suchdola na vánoční sjezd Lužnice. Vodáci měli před sebou 8-kilometrovou plavbu do Majdaleny. O Vánocích neseděli doma a vyrazili na svoji oblíbenou řeku. Na vodácké základně v Suchdole si užívali skoro jarní pohodu. Letos je to jiné, protože je úplně ideální počasí a voda perfektní. Proti tomu, co byla celý rok, je to krása. S oblečením se dlouho nezdržovali. Na vánoční sjezd Lužnice vstali někteří vodáci přímo z postele. Mám na sobě klasický pyžámko, župánek jsem odložila, protože je teplo. Pozadu přitom nezůstali ani kamarádi. Na letošní sjezd se po domácku vymodili. Mám na sobě krásný župan, aby hladil kefče, která tady nám jede v pyžamu, aby jsme v podstatě k sobě ladili. Vodáci nepodcenili ani vánoční výzdobu svých lodí. Na špičce se objevil umělý smrček. Tak Vánoce, takže nechybí stromeček, standardně zrcátko, to je technická výbava lodě. V lodi nechyběla pohodlná židle ani vánoční dobroty na cestu. Vodáci totiž mysleli i na kamarády. Zůstala nám vánočka od naší maminky, takže tu tady společně teďka sníme. No. Dobrá nálada nechyběla vodákům ani pořadatelům z vodáckého klubu před posledním zvoněním. Kdybyste se náhodou chtěli zeptat, proč máme ten zvon a ten klíč modrej. Tak to jenom proto, že nám na loděnici zbyla modrá barva, jinak to jinou symboliku nemá. Ještě než vyrazili na vodu, symbolicky zamkli Lužnici na druhý západ. A pro tento rok je řeka uzavřená, kromě těch 80 lodí, které pojedou teď. Ahoj! Ahoj! Krásné jarní počasí letos přilákalo několik nováčků, kteří jeli vánoční Lužnici poprvé. Vím, že kamarádi jezdí každý rok, tak jsem si říkala, půjdu se podívat. A najednou mám prskavky, najednou mám místo v lodi, mám pádlo, mám pivo. Teda měla jsem pivo. Hladina Lužnice byla na 30 cm vody, ale vodákům to stačilo. Na řeku vyjelo přes 80 lodí a několik raftů. Celkem se na plavbu ze Suchdola do Majdaleny vydali asi 200 lidí. Já si myslím, že každý už toho má doma dost a chce se trochu rozhýbat. Z vánočního sjezdu Lužnice se stala krásná tradice. Letos to byl už 31. ročník. Vodáci nikam nespěchali, řeka pomalu tekla a kamarádi se bavili. Čekala je 8-kilometrová plavba se zastávkou. Je to o kamarádech, je to o partě. Vánočnímu sjezdu chyběla jen zimní atmosféra. Vodáci si povídali, pádlovali a užili si zábavu v přírodě. Další 300 lidí vyrazili pěšky na výlet kolem Lužnice. Vodáci se na řeku vrátí na jaře, kdy Lužnici odemknou. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Na Štědrý den se pod vánočními stromy objevily také nevhodné dárky. Většinou je problém s oblečením, protože obdarovanému nesedí velikost. Většina obchodů ale nevyhovující zboží vymění nebo vrátí peníze. Obchodníci s takovou možností počítají. Nejčastěji se vrací oblečení a elektronika. Zákazníci mají na výměnu zboží čas většinou do začátku ledna.
České Budějovice chtějí v roce 2016 hospodařit s vyrovnaným rozpočtem. Krajské město bude mít na kapitálové investice 189 milionů korun. V příštím roce se má konečně opravit rozbitá Štítného ulice. Rekonstrukce se dočká také ulice Generála Svobody. Město chce investovat do projektové dokumentace na rekonstrukci současné sportovní haly. Už 11. rokem slaví Vánoce také zvířata v útulku v Českém Krumlově. Ty letošní překonaly očekávání. Do městského útulku dorazilo psům a kočkám přilepšit přes 500 návštěvníků, kteří přinesli zásobu krmení zhruba na 3/4 roku. Nikdo z návštěvníků nepřišel s prázdnou. Pod vánočním stromem v českokrumlovském útulku se nahromadilo víc než 1,5 tuny krmení pro psy a kočky a do pokladny v rámci akce Psí Vánoce přibylo 26 tisíc korun. Návštěvníci si prošli kotce, zahřáli se punčem a hlavně děti si užívali to, že mohli pejskům přilepšit dobrotami. Co se týče toho, že by teda chuť byla, tak ta úplně určitě bude a ty psíci se na tom docela smlsnou. Uvidíme, co to s nimi udělá zítra. A vybral bys si z nějakého pejska domů? Já bych si vzal asi klidně všechny. A máte nějakýho doma pejska? Aha, labradora. Tyhle pejsky známe, protože s nima chodíme venčit a Fido a Maječka, s nima jsme byli zatím nejčastěji. Klidně z kutu, to nevadí, abych si vzal Fida. V současnosti má krumlovský útulek 630 obyvatel, 24 psů a 12 koček. To jsme měli ten největší nápor v létě a to jsme měli tady cca 50 zvířat. Asi 54, myslím, že bylo nejvíc letos, co tady najednou bylo. A tak nejdůležitější je, že díky této akci našli nový domov 3 psí svěřenci a příští Vánoce už budou trávit se svou novou rodinou. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Ceny elektřiny pro jihočeské domácnosti se v příštím roce příliš nezmění. Podle zástupce energetické společnosti zůstanou na úrovni roku 2015. Lidé, kteří chtějí ušetřit za platbu elektřiny, mohou zvolit produkt, který zlevní silovou složku o 14%. Zákazník, který smlouvu podepíše, má cenu fixovanou na 2 roky. Ohňostroj za 500 000 korun chystá na nový rok Protivín na Písecku. Velkolepá světelná show na hudbu z filmu Tenkrát na západě nabídne divákům nové efekty. Ohňostroj přiláká každý rok do Protivína tisíce návštěvníků. Vysoké náklady na akci uhradí město díky příspěvkům sponzorů. Plné náměstí motorek. Takto na Štědrý den vypadalo v Českých Budějovicích. Už po 11. si u Samsonovy kašny dali dostaveníčko příznivci těchto strojů. A letos to byla opravdu velká akce. Na sraz totiž přijelo 1500 motorek. Kdo přišel na Štědrý den odpoledne na Českobudějovické náměstí, nestačil se divit. Motorky všech velikostí i stáří doslova zaplavily celé centrum jihočeské metropole. Nechyběly tu nablízkané nejnovější modely, ale ani stařičké motorky, které to hodně pamatují. Mně se líbí všechny, je to nádherný. Když se člověk jde takhle podívat, je to opravdu nádherný. Vzhledem tomu, že jsem motorkář, tak mě se to líbí moc. Jezdíval jsem sem teď bohužel za čtyřkolkou a ručně, takže tohle je pecka, je to perfektní, je to dokonalý a je na tím, hlavně to počasí motorkářů mi šlo úplně dokonale. Já jsem tady úplně poprvý. A je to krásný, motorky úplně perfektní, takže je to fajn. A že bylo opravdu co obdivovat. Díky nádhernému počasí byl totiž letošní ročník rekordní. Dorazilo na 1500 motorek. Zvuk jejich burácejících motorů se nesl hodně daleko. Na srazu nechyběl ani českobudějovický primátor Jiří Svoboda. Oblek ale tentokrát vyměnil za kožené kalhoty a bundu. Patří totiž mezi vášnivé motorkáře a motorky jsou jeho celoživotní láskou. Jsem měl motorku vždycky, co si pamatuju. No a tak samozřejmě jsem začínal na Javě v hloubi minulého století. No a pak po 89. jsem si koupil japonskou motorku. Hondu, Chopra, VTčko, 650, takže pohodlné motorky pro takovou jízdu, kde se člověk kochá. Nápad uspořádat vánoční motorkářský sraz se zrodil před 11 lety v hlavě několika kamarádů. Ten první ročník jsme nějak jakoby ještě udělali jenom ve 3 lidech tady u stromečku a teď se to takhle krásně rozjelo a je to skvělý zážitek. Teď jsem tady asi po pátý rok, baví mě to, je to náš život. Letošní vánoční sraz ale nebyl jen o tom popovídat si a naposledy před zimou provětrat své stroje. Tentokrát měl i charitativní podtext. Motorkáři se rozhodli přispět na dobrou věc. Českobudějovickému centru zdravotně postižených předali 11 000 korun. Petra Pitra, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Přeji vám hezké vánoční svátky.
Kdo se bojí, nesmí do lesa a věřte, že my o tom něco víme. Sponzorem pořadu je Les Milevsko AS. Kdo se bojí, nesmí do lesa a věřte, že my o tom něco víme. Sponzorem pořadu je Les Milevsko AS. Zemák. Rozumně uložená měna. Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. Autopartner Špíral, to je váš profesionál na kompletní sortiment originálních i neoriginálních náhradních dílů pro osobní, užitkové i nákladní automobily. Děkujeme vám za přízeň v roce 2015 a přejeme vám šťastné a veselé prožití vánočních svátků a do nového roku 2016 hodně osobních i pracovních úspěchů. Na břehu Lipenské přehrady vyroste v příštím roce olympijský park Rio Lipno 2016. Protialkoholní záchytná stanice je o Vánocích i na Silvestra plná. Prácheňské muzeum láká děti a rodiče na výstavu Chaloupka na vršku. Přeji vám krásný sváteční den a vítám vás u magazínu U nás v kraji. Olympijský park Rio vyroste v roce 2016 u Lipenské přehrady. Dohodu o spolupráci potvrdili podpisem smlouvy hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola a předseda Českého olympijského výboru Jiří Kejval. Návštěvníci parku si u Lipna vyzkouší všechny olympijské sporty. Známí sportovci a politici se v týdnu sešli na Jihočeském krajském úřadu. Hejtman Zimola a šéf Českého olympijského výboru Kejval podepsali smlouvu o spolupráci při organizaci olympijského parku Rio Lipno 2016. Bude soustředěno do Lipna nad Vltavou a vlastně do obcí ležící podél Lipenské přehrady a já se těším, že přiláká 100 000 návštěvníků. Dějištěm olympiády bude v srpnu 2016 brazilské Rio de Janeiro. Těšit se ale můžou i sportovci v naší republice. Už v lednu odstartuje projekt Jižní Čechy olympijské. V průběhu příštího roku budou mít možnost zažít si tu olympijskou atmosféru skutečně všude, v celých Jižních Čechách. Do olympijského projektu a mnoha sportovních akcí se zapojí 1500 škol. Chtěli bychom co nejvíc dětí přivést ke sportu. Do léta vyroste na břehu Jihočeského moře velký olympijský park. Vyvrcholení bude v průběhu olympijských her na Lipně a tam bychom chtěli odprezentovat všech 28 olympijských sportů. Návštěvníci si v srpnu vyzkouší různé i neolympijské disciplíny. V parku se bude sportovat a fandit. Organizační výbory v Praze a Budějovicích propojuje bývalá běžkyně na lyžích Kateřina Neumannová. Snažím se v současné době oslovovat Jihočeská města, ten projekt představovat, snažit se zatáhnout aktivně právě větší Jihočeská města nejenom do toho celoročního projektu Jižní Čechy olympijské. Lidé se u Lipna setkají s českými olympioniky, kteří přiletí z Ria. Jedním z nich by mohla být kajakářka Kateřina Kudějová. Mistryně světa ve vodním slalomu si už vyzkoušela olympijskou trať v Brazílii. Když jsme si o tom tak povídali, tak jsme se všichni shodli na tom, že to je dost podobný českým Budějovicím. Jihočeský kraj podpoří vybudování olympijského parku 30 miliony korun. Český olympijský výbor počítá s celkovými náklady okolo 65 milionů. V Lipenské přehradě by mohly přijet 100 000 návštěvníků. Já vím, že řada lidí
může nadávat, že budou přeplněné silnice, ale dostaneme se tím skutečně na špičku v rámci turistického ruchu. Kraj chce dostat návštěvníky bez větších problémů na Lipno, proto už jedná s autobusovými dopravci a Českými dráhami o posílení spojů. Jihočeští záchranáři mají během Vánoc plno práce. Kromě výjezdů k žaludečním a ledvinovým kolikám stoupá také počet lidí, kteří to přeženou s alkoholem. Protialkoholní záchytná stanice tak během vánočních svátků a hlavně kolem Silvestra praská ve švech. Na záchytnou stanici v Českých Budějovicích záchranáři sváží lidi z celého kraje, kteří neodhadnou svoji míru. Právě Vánoce a příchod nového roku je období, kdy si skleničku dá snad každý. Během oslav konce roku nejsou výjimkou ani opilí mladiství. Bohužel i s tím se o silvestrovské noci setkáváme a tam buď jsou teda hospitalizováni na našich dvou pokojích na lůžkách a pokud je ten stav natolik vážný, tak bohužel musí být hospitalizováni v nemocnici na dětském oddělení. Za rok jihočeskou záchytnou stanicí projde přibližně 1300 lidí. Náklady na roční provoz se pohybují kolem 7,5 milionu korun. Nocleh na záchytce přitom není levná záležitost, vyjde na 12 stovek. 20-30% těch klientů, kteří navštíví záchytnou stanici, zaplatí. Ostatní je bohužel vlastně nedobytné, nemožné vybrat. Většinou končí záchytka ve ztrátě kolem té částky 1,5 milionu. 4 miliony na to přispívá kraj. Chaloupka na Vršku láká děti do Prácheňského muzea v Písku. Pohádková výstava nabízí víc než 10 scén z oblíbeného animovaného seriálu. Na jihu Čech se večerníček se známými postavičkami objevil v této podobě poprvé. Honzík, Andulka a Polenka. Oblíbené postavičky mnoha dětí ze seriálu Chaloupka na Vršku se načas přestěhovaly do Písku. Na výstavě v Prácheňském muzeu je k vidění více než 10 scén z tohoto večerníčku. Zapůjčila je sem loutkářka, výtvarnice a scenáristka Šárka Váchová. Jsou tu většinou zimní motivy, protože ona těch scén má doma v kůlně nebo v garáži mnoho, a tak jsme vybrali ty zimní. Když není zima venku, potěší alespoň děti v muzeu. Základem výstavy jsou zimní scény ze seriálu. Chalupa zapadaná sněhem a figurky, které se koulují, staví sněhuláky nebo sáňkují. Mně se líbí hrozně, navíc připomíná zimu, která už dneska je tak trošku science fiction, aspoň kolem Vánoc. Animovaný seriál seznámil děti s Rokem na vsi. Na výstavě nahlédnou do chalupy rodiny Tomšů a uvidí tady i kluky, kteří jdou koledovat v převlečení za tři krále. Scén je ale mnohem víc. Masopustní průvod, je tu Mikuláš, je tu Betlém. Zkrátka ty motivy jsme chtěli, aby byly co nejvíc do současné doby. Postavičky ukazují dětem svět pomalu zanikajících lidových tradic. Sympatické dřevěné figurky ukrývají pod oblečením drátky a klouby. Protože ty loutky jsou udělané tak, aby mohly hrát, aby se s nimi mohla dělat animace. Postavičky Honzíka, Andulky nebo kozy Čertice se malým návštěvníkům Píseckého muzea líbí. Na výstavu přišlo více než 1000 dětí. Měli jsme připraveny pedagogické programy pro děti ze základních a mateřských škol. Výstava Chaloupka na Vršku se v takové podobě objevila na jihu Čech poprvé. Sama Šárka Váchová říkala, že tady ta instalace u nás v Písku je vůbec nejhezčí, jakou kdy viděla. Zajímavou expozici v Prácheňském muzeu můžete navštívit do 31. prosince. Hostem pořadu Otázka pro je dnes ředitel zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje, pan Marek Slabý. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, pojďme se ještě vrátit k tomu tématu z reportáže, kterým je protialkoholní záchytná stanice v Českých Budějovicích. Je to stále jediná stanice svého druhu v Jihočeském kraji? Je na celý Jihočeský kraj jedna a je umístěna tady v prostorách zdravotnické záchranné služby a myslím si, že taková situace je obdobná v celé republice, že na jeden kraj je maximálně jedna a myslím si, že výjimečně dvě ty protialkoholní záchytné stanice. Jaká je její kapacita tady pro ten Jihočeský kraj? Tak kapacita je v podstatě 5 dospělých lůžek a jedno lůžko pro adolescenty nebo případně mladistvé. A stačí tahle kapacita pro celý kraj? Mívá, je třeba plná ta stanice? Musí stačit. Samozřejmě, že velice často a pravidelně míváme plno, ale zase upřímně řečeno, pokud se podíváme na znění zákona o toxikomaniích, tak si musíme uvědomit, že ne každý opilec budeš umístěn do záchytné stanice, protože potom je to v podstatě
když to řeknu vulgárně, šatlava. V podstatě pro každého, kdo by se opil na ulici, tak by byl umístěn na záchytce, zaplatil by, odešel, tak to není. Ono je to opravdu o tom, že na té záchytce by měly být umístěny osoby, které ohrožují sebe, ohrožují okolí, nějakým způsobem dělají výtržnosti v té opilosti a tak dále. Takže pokud bychom umístili na záchytku všechny, kdo se opí na ulici nebo v nějaké restauraci, tak samozřejmě ta kapacita by nedostačovala ani z desetiny, ale pokud bychom striktně dodržovali to detenční minimum nebo tu podmínku, tak je to hraniční, ale tak nějak víceméně to stačí. Pane řediteli, připravujete se teď nějak zvlášť na to období Silvestra a příchod nového roku? No, rádi bychom, ale v podstatě je to nepřipravitelné, protože jsou Silvestry, kdy skutečně ta záchytka je plná non-stop celý den a celých 24 hodin. Potom další Silvestr je běžný provoz jako o jakémkoliv víkendu, takže předpokládáme, že nebudeme mít žádnou volnou kapacitu, samozřejmě předpokládáme obsazení všech těch lůžek, ale že bychom jako zdvojnásobovali služby nebo kapacitu těch lůžek, není to možné a není to ani účelné. Je těžké s těmi lidmi někdy vyjít? Tak samozřejmě ono, většina těch lidí, kteří se sem dostanou, jsou opravdu ve stádiu poměrně těžké opilosti a ta policie vozí proto, že někde něco spáchali na ulici, nějakým způsobem byli nezvladatelní. My velmi často máme spory s těmi klienty, protože oni si samozřejmě nepamatují část toho průběhu, vidí to pohledem té opilosti a tak dále, takže ke konfliktům samozřejmě dochází, nikdo z nich tu není dobrovolně nebo s radostí, takže to prostředí je velmi, velmi konfliktní i potom v tom průběhu poté, kdy oni si uvědomí, že to musí platit a měli platit a samozřejmě nechtějí nebo nemohou a je to poměrně složitý. Já vám děkuji za rozhovor, přejeme vám klidný příchod nového roku a budeme se těšit zase někdy na viděnou. Vám i divákům také děkuji. Agrozet České Budějovice. Tradiční dodavatel zemědělské a zahradní techniky. Váš partner i v roce 2016. Je tu zima a ideální sněhové podmínky. Hurá na lyže! Kam? Lyžařský areál Zadov vám nabízí velkokapacitní lanovou dráhu, 5 lyžařských vleků, sjezdovky se zasněžováním a osvětlením, večerní lyžování, skibusy z písku a vimperku, lyžařské školy, půjčovny a nově parkování zdarma. Krásné a pohodové prožití posledních dní v roce a hodně zdraví a štěstí v roce novém vám přeje firma Montella SRO. Specialista na slaboproudé technologie. www.montella.cz. Stavíme cesty pro informace. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Doufám, že si užíváte vánoční pohodu a klid a pokud byste chtěli po Vánocích spálit nějaké kalorie, tak si můžete na Silvestra vyšlápnout na vrchol Javořice. Tradiční oblíbenou akci pořádá obec Studená. Sraz je v 10 hodin dopoledne na náměstí ve Studené, ale připojit se můžete i na dalších dvou místech, v Řásné a v Mrákotíně. Na vrchol Javořice byste měli dorazit kolem 12:30, kde na všechny bude čekat novoroční přípitek a malé občerstvení. Kromě toho si z vrchol můžete odnést pamětní studentský knoflík a součástí je i letos benefiční akce Novoroční čtyřlístek na podporu handicapovaných spoluobčanů. S dětmi můžete vyrazit do Selibova do tajemné pohádkové kovárny. Přivítají vás tu hastrmani, víly, čerti, skřídci a další známé pohádkové postavy, jako například Jeníček s Mařenkou a zlou ježibabou nebo Červená karkulka.
Ještě tu mám pro vás jednu pozvánku, která je muzikálová. Sice je to až na únor, ale určitě byste si tuto událost už teď měli zapsat do svých kalendářů. Kleopatra je jeden z nejúspěšnějších českých muzikálů a už 7. února ho můžete vidět v Českých Budějovicích v Budvar Aréně. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Čistící a úklidová technika Kärcher pro profesionály i do domácnosti, záruční i pozáruční servis, komplexní úklidové práce. Navštivte Kärcher Centrum firmy Čistící stroje v Litvínovicích na Výpadovce na Krumlov www.karcher.cz. Radostné Vánoce a v novém roce hodně zdraví a spokojenosti přeje autoservis Novotný Týn nad Vltavou. Rádi se o vás postaráme. Služba Výrobní družstvo České Budějovice, poskytovatel bezpečnostních služeb a zaměstnavatel osob zdravotně postižených, přeje všem do nového roku hodně zdraví a spokojenosti.